Čus, vítám tě u nového videa. Já jsem si pro vás dneska připravil takový unboxing věcí, které jsem od vás dostal, protože tady mám úplně plný stůl a protože jste se zbláznili. A já chci, ať víte, že to neskončilo nikde v koši, ale že to všechno schovávám a všechny obrázky si budeme věšet nahoru do kanclu na takovou velkou zeď. Už jsem k tomu konečně našel místo. Já chci, aby jsme se na to všichni společně podívali, protože některé kresby a některé dárky jsou mega zajímavé. Takže jdeme na to. Jako první tady vytyčím šiltovku Subaru. Úplně jako nedrží tvár, ale je to Subaru. Dobrá? Super. Pojď to ladí. Ladí mi? Mám z toho radost. Teďka na Prakar Festival jsem dostal ledvinku z 36-ky. Jiří tady nainstaloval druhou kameru. Takže máme náhradní ledvinku na auto, kdybychom potřebovali. Tady podlomítko puk, děkuju ti, kámo. Je tu na úplně všechno, ale mám tady velkou většinu věcí, ještě se půjdeme pádat na některé nahoru, protože já nevím, jste se zbláznili a nosíte mi úplně miliardy autíček Hot Wheels a já už mám úplně polepenou skříň a nevím, kam na ten zbytek. Ale někam to tam nacpem. Tak, jako další jsem dostal želvu. Víš proč želva? Zetko želva. Jo, to je do zetka, do černého talisman, aby už z toho nestala želva. Jako další jsem teda dostal od kluka, co tiskne na 3D tiskárně. Takhle, tak jsem dostal spoustu takových mojeho starého loga Kačenka. Jsem dostal takové žetonky nebo takové přívěšky, mám i tady tyhle. Ona je sranda, že já ani nevím, kde to logo vlastně našel, protože to je úplně moje staré logo a ta Kačenka vznikla tak, že jsem si položil na gramofon gumovou Kačenku, ona se tam točila a prostě jsem si z toho udělal logo. Nic lepšího mi nenapadlo. Takže děkuju. Mám tady spoustu klíčenek. Kdybyste chtěli, tak si nechám od každého jednu a zbytek vám můžu rozdat, kdybyste chtěli. Tady máme, jo to. To jsem ještě nerozbalil. Tohle jsem, myslím, dostal v Race Shopu, když jsme měli Meet & Greet v Košicích. To jsem dostal tam. To už je dlouho. Jsou to takovéhle magnetky Goodyear. Dobré. Ako je to zalepené, nechci to rozlepovat. Každopádně jsou to magnetky. Tak, teď tady mám něco, co nevím už, co je. Je to krabička. Ha, už vím, co to je. Já na to navážu tímhle, protože tohle je ručně vyráběné. Je to dělané takovou pistolkou. A někdo si s tím dal podle mě hodně práce, protože já bych na to neměl nervy, kámo. Já bych to roztřískal úplně na cimpr-campr. No a pokračování toho od stejného klučiny, tuším, že to je, doufám. Je tohle. Čekej. Tak. Tak. Potom design FBI. Potom JDM nápis. A takové kolo s brzdičem. Teď jsem si uvědomil, a já to tu nemám, já jsem dostal úplně mrdu samolepek autíček. Děkuju moc. Není tady Instagram? Čo mi ho tam podle mě psal? Prosím vás, jediná věc, já jsem rád za dárky, já je od vás nevyžadu, ale jsem za to mega rád, ale pište mi tam klidně Instagramy, ať vím, od koho to je, ať vám po případě můžu potom třeba napsat na Instagramu nebo něco. Ale já jsem teďka v Praze dostal úplně hromadu samolepeček, autíček kreslených, ale to tu nemám, takže mi to někde ještě chybí. Kámo, nic se neboj. Nepozná to, mám v pohodě klíče, SPZky jsem tam na nějaké z regálu a v pohodě, neřeš to, já. Prodáme to. Zdravím. Jo, čau, nazdar, kámo, nazdar. Je, yeah, tak to vypadá krásně. Hele, čistokrevná Amerika, kámo, jako to se si fakt masakr, vypadal. Masakr to auto. Protože tam ta anglická SPZ. To neřeš, to já to jako přihlásím, na co bude štít. Austrálie, Amerika, Norsko. Může jít dovnitř? Jasně, tady mám. Ono to vypadá jako doktávky, ale to překodované. No. OK, tak jo, tak já to zkusím a uvidíme. Počkej. Hele. První peníze, potom se můžeš dívat. Tak přece nebudu dávat za něco peníze, když jsem ještě jakoby ani se do toho nešlet. No, kámo, takové obchodování se mi moc nelíbí, upřímně. No tak já se teda jenom kouknu na interiér a uvidíme, ne? Proč to nejde? Hele, měj se, mě volala stará! Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace.
V popisku tohohle videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tak, jako další tady mám Drift King. Já se úplně nepovažuji teda za Drift Kinga, ale děkuju za to. Je to kdyby to bylo Barrelmeister, tak je to něco jiného. Ale na 3D tiskárně dělaný takový přívěšek. Tohle je banger. Je to od kluku přímo Car Labs, to mi donesli taky, myslím, v Košicích na Meet & Greetu. Teď vám ukážu tu halus. Napis Evolution. Evolution Auto. Napis Evolution. Evolution Auto. Oni vám dokážou udělat jakékoliv auto chcete. Je to tahle firma, Car Labs. A oni vám udělají úplně jakékoliv autíčko chcete. Je to boží, strašně se mi to líbí, protože je to kreativní. Takže děkuju. Nikam si to nedám, protože kdybyste dal na klíče, tak to 100% rozštípu. Tady mám další takového orla. Drift Star Tires. Zase, kdyby tam bylo Barrelmeister, tak se cítím líp asi. Ale děkuju. Takže tady máme, to je 370 Z-ko. No a teď to přijde. Nejvíc téhle sbírky, co tu teďka je, tak si vážím tohodle. Je to Nissan 350Z. Dostal jsem to od jednoho klučiny a on ví, že já to vozím v autě jako talisman, akorát moje Z-ko, když Jiřík uhne teďka, tak moje Z-ko teďka vypadá tak, že je úplně totálně rozebrané, vidíte ho tam na záběru. A proto to nemám. Každopádně jinak to mám v kastlíku a tohle je takový můj talisman pro štěstí. To tam budu mít vždycky v tom v autě. Tak, potom tady máme Miatku, co jsem dostal teďka nedávno. Subaru. Bez tak mi to dal, protože tam zaklepal motor. Jsem si tím 100% jistý. Tak, a teďka tady máme úplně řadu Hot Wheels aut. Já to budu ukázat trošku rychleji, protože v toho je fakt úplně mrda. Tady je S15 Liberty Walk, za to jsem mega rád. Tady máme Civička, ne, to je CRXO, pardon. Tady je další Hondice. Hej, co mi to Hondici chcete naznačit? Že bych si měl nějakou koupit. Počkej, MX-5. V nějaké úpravě, OK. Tady je Taycan. Schválně mi napište, které autíčko se vám líbilo úplně nejvíc. A tohle už tu jedno máme. OK, takže tady máme dvě. Yes, tahle zlatá je úplně hrot. Tohle, byť nejsem příznivce Audi tolik, tak tohle vypadá krásně. Tohle mě mega baví. No jo. Porsche, Carrera 911 RS, zas další Honda. Vy prostě chcete, ať si tu Hondu koupím, já to vím, mně to je úplně jasné. Tohle je něco pro kluky z Wrong Crew, o jak tam prosklenou střechu, to je top. Volvo 240 Wagon Drift, Nissan Maxima, OK, tady je cool, jak to má ten motor. Průhledný, oh yeah, další S15 Liberty. Takže máme tři, rovnou si dáme k sobě. Tady máme Nissan Maxima zase, ale v modré barvě tentokrát. Mazda Depu, to vůbec neznám, OK. Na tohle jsem mega hrdý. Samozřejmě 34 Gran Turismo edice. Další Porsche-tko. Tady mám Forza Motorsport. Porsche, taky krásné. RX7. Scorcher, OK. Aquaman nějaké auto, to nevím, co je, ale je to. No a potom jako poslední Mona Lisa. Mám s tím podobné plány, nebudu vám lhát. Napište mi do komentářů, které se vám líbí nejvíc. A teď jdeme na tu část, která mě těší úplně nejvíc, komu počkejte. No OK, já to ukážu. Jakoby kluci si dali hodně práci, jo? Je třeba to říct. To je teprve začátek. Kluci si dali hodně práci a jako fakt se jim to povedlo. Dobrý, ne? Jakoby tady je vidět ta práce s tím Photoshopem. To je masakr. To je Evo úplně jako vychytali ten design. Jako fakt se jim to povedlo. Jakože kluci smekám. A tady ještě další.
jako smekám. Kluci, ta v práci s tím Photoshopem, kdybyste hledali jako práci grafika, ozvěte se mi a určitě něco vymyslíme, protože to je jako, je vidět, že jste prošli spoustou kurzů a umíte to. Tak, jako další tady máme, škoda, že mi tam nepíšete ty Instagramy. Tady máme Skye a Supru. Tady jste napsali můj Instagram, což je super, ale já svůj vím, ale váš nevím. Tady máme Skye. To mi kreslil taky klučina a to mi dával teďka v Praze. Supru. A Zetko se mu za mě povedlo úplně nejvíc. To mě baví brutálně. Tak, jako další tady máme od Peťa pre Footbokem Garage. Takový nápis Footbokem. Natali, ale zase to nemáme Instagram od ní. To si pamatuju, to je z Nitry. A jakože tenhle obrázek jako fakt stojí za to. To je úplná morda. To se mi brutálně líbí. Od Natálky, děkuju moc. Tady máme další. Tady taky nebude asi Instagram. TikTok, ten futbalista 6. Tyjo, to jsem si ani nevšiml. Yes. S15, tu jsem přehlídl. Tady je Evo 10, nice. Tady je Skye. Tohle bude Zetko, předpokládám. Yes, tohle bude Zetko. Tak, tady máme Forza Horizon, Evo. Richard Hubka 12, podlomítko. Tak, tady máme další Zetko, OK. Tady máme další Zetko. Víš, takovou menší kresbou. Tyjo, Zetko je asi dost oblíbené. To je obálka od nějakého obrázku, tuším. Já tady je, počkej. On tady je. Nakresl Beďa 2.3. Beďo, děkuju moc. Tady je další. Ne, to ne, pardon. Tady takhle. Pozor, golfík. Konečně pořádné auto. Tak, tady je 36 v úpravě long. Jo, 46, už to vidím. 46, Skye. Tohle se mi mega líbí, protože je to na dřevěném podkladu nakreslené Zetko. A, mám tam Instagram. Je tam Instagram? Aha. Sasha Tipolt. Tak, drifting, podlomítko, abdal.sk. To někde je tady, to tím pádem někde je tady. Tohle je klučina, který kreslí přímo vždycky u auta. Vnitře jsme ho měli a vlastně v Bratislavě byl. Určitě tam koukněte, mě mega baví jeho tvorba. Já mám od něho i Zetko nakreslené. Tady jsem s Filipem Wimpelem na Touge. Tady máme Supru. Máme Instagram. Jo, máš pravdu, Carlis Podlis, to je zase on. Potom tady je krásné Evo. Všimáš si, kolik je Zetka, kámo? Zetka je fakt. Zetka je brutálně. Teďka tady máme, tohle ukážu na konec, protože to se mi mega líbí. To je fakt, vidíš, že tam je mega práce udělané. Tady je na plátně, to budu se ukázat sem, na plátně udělané Evo. A tady mám od Lucky Kolářové udělané Zetko. Úplně detailně. Sice tam chybí zadek, jsem konstatoval, ale to asi nevadí. Je v zátiší schované. Ale vidíte, jak je to detail? To je úplně mazec. To je všecko, co jsem teďka měl a poschovával. Ale jo, tady ještě Instagram. Tady. Já toho mám ještě víc, ale to asi natočíme v druhém díle. Pokud se vám tohle video líbilo, samozřejmě, takže vám pište do komentářů. A teďka se pro mě říkou ještě pád nahoru na ty autíčka a na to Zetko. Málem jsem zapomněl na jednu věc, na brutální dárek, který jsem dostal teďka v Praze. Je to tenhle Skyline. A tahle Supra. Za mě je tady ta Supra mnohem hezčí, než ten Skye. A tak samozřejmě a bodykit a rám a tak, ale je to celé vyrábené ručně. Klučan to vyrábil pro nás. Mám tady jeho Instagram, jsem ho poprosil, ho napíše. Kudrý Tomáš. A za to bych chtěl mega poděkovat, protože to, jak je to propracované, je úplně husté. Jakože upřímně, abych na to neměl to udělat takový modílek,
a cením, že jsi to kámo zvládl, protože je to krásné. Dal jsem to přímo tady do koje, ve které stojí Skyline a Supra, tady na druhé straně. Je to ještě bordel, ale za chvilku tady tě ukázat budu. Takže má to své čestné místo tady, chtěl jsem to dát přímo tam za ně, ale to by nešlo vidět. Takže má to své čestné místo přímo tady. V japonském koutku. V japonském koutku. Tak, tady v tomhle místě chci mít potom ty obrazy všechny. Tady po celé téhle zdi, takže máme si myslím, že prostoru dost. A tady máme střížnu od kluku. Kluci jsou totiž leniví jezdit domů, tak spí tady. Leni, já tam mám hodinu a půl domů. Tak ty jo, ale ostatní kluci ne. No, tady je sbírka všech dalších autíček, co jsem od vás dostal. Všechny tyhle jsem dostal. Úplně všechny. Máme tady Falcon RX 7, tady máme další. Tady máme jako Audinu a tohle, na to jsem nejvíc hrdý. Je to sice trošku pomačkané, ale je to Nissan 350Z, ještě jak jsem měl černé dveře, ty bílé laminatové lemy, tak klučina to celé takhle udělal. Já si toho strašně moc vážím, tohle je fakt brutální. S2000, tady máme GTR R35 a tady máme nové Z-ko. Takže a tady máme další Liberty, takže S15 tak máme mrdu. To bylo taky znamení, proto jsem si měl koupit nejspíš. Takže, Parto, to je úplně všecko. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Já bych vám tě ještě jednou strašně moc poděkovat za všechny ty věci. A točil jsem to hlavně pro vás, ať víte, že prostě jsem nepřijel domů a nevyhodil jsem to někam do koše nebo něco. Já si to všechno schovávám. Ještě v dalším díle najdeme zbylé věci, co ještě mám, protože toho je úplně hromada. A ještě na starém kanclu jsme nepřestěhovali všechny věci, tam mám další věci. Takže já to všechno nachystám, natočíme si další díl, pokud se vám to líbilo. A vidíme se u dalšího videa, takže mějte se hezky a těším se na vás na další akci. Zatím čau! Fucking bands, bitch, you mean a fucking bands. Two said that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.